Hello there, tady Hereslor z Zámeru.cz a vítejte u tohle krátkého informativního videa. Dne pátek 3.2.2023 začne od 9 hodin ráno speciální megastream, který bude trvat do daného pátku do půlnoci. Neboli od 9 ráno do půlnoci bude stream, který bude rozdělen na dvě části. Od 9 do 15 a od 16 do půlnoci. Hodinová pauza je s tím důvodem, že já se přesunu ze svého domova do studia vzdáleného 20 km, takže já za tu hodinu právě se přesunu a budem pokračovat. Já děkuju, že jste sledovali tohle krátké informativní video a očekávám vás na streamu.